Čau lidi, jmenuji je Tomáš a vítám si dalšího random vlogu. Právě jdu ze školy, dneska se mnou nejde Čůra, protože jel s Míšou domů, co je jakoby jeho nevlastní tačka. Teď jdu zase na autobus, tamhle. Takže jdu zase na autobus, tady to vidíte. Jdu okolo tady. Jdu někudy jindy, protože tam to už je docela koukaný. Tady Čůra natočil svoje první video a nazvali jsme to Parkour fail. Ale nepovedlo se nám. Když tady dám video do odkazu, pokud na to nezapomenu. Jdu na autobus, jak říkám. Včera dneska myslím, že měl vyjít video. Musím se podívat, až budu někde na Wi-Fi, nebo si potom zapnu data, jestli tam bude. Si zastavím, aby to bylo v klidu. Jestli tam bude a jestli... prostě jestli tam bude, tak se na to musím podívat. Protože mi Čůra říkal, že se to nějak nepovedlo, nebo něco. Takže když tak se omlouvám, pokud mi to jakoby řekl, jakoby jestli mi nekecal. Jinak včera nevyšlo video, protože Čůra byl nemocný. Měl, jak se tomu říká, zvracel. Takže včera s ním nevyšlo video, no to nějak nevadí, vyšlo dneska, pokud teda to nesmažu. A jdu na ten autobus, teď už zase jdu. Tak, jdeme, tady není. Je to pohoda, klídek. Jdu na autobus, se podíváme, kolik je. 51. To vypadá docela dobře. Ještě 17 minut. No nic. Já to ukončím, až budu tam v autobusu. Jinak, dneska jsem dostala 2 jedničky. Obyč. Jo, včera jsem měla narozeniny. Takže jsem dostala nějaký dárky. Dostala jsem novou hokejku, hrací myš, biohazardku, pistol, airsoftku, protože hraju airsoft. Ne, já jakoby, protože chci prostě střílet po cikánech. Ne, to byla sranda, sorry. A co ještě? Jo, a pozvánku na youtubering zaplacenou, to je 4. Ještě dneska dostanu, protože přijede babička a ještě mi měli přinést nějaké věci, takže uvidíme. A chtěl bych se někdy udělat ochutnávku nějakou. A že kdyby jsem už někam jel, tak bych chtěl udělat nějakou ochutnávku. Jinak, sourozenecký tak, doufám, že už konečně někdy vyjde. Protože Sejgra včera jsem se jí ptal, jestli už to uděláme. Už jsem to měl prostě přichystaný, kam dám prostě mobil, aby jsem to prostě mohli natočit. A ona mi řekne, že není upravená a že neví, jestli chce být na internetu. No nic. Jsem mi řekl, že z ní udělám asi zombie make-up, vole. No nic. Tak já to ukončím, jsem tady na zastávce a zatím čus!